lidi, jdem si dát super wafly, takže ukážem, jak v tomhle podniku umějí krásně vařit. Nejlepší. Kdo tady budete, dejte si Snickers nebo karamel se zmrzlinou šlehačkou, lotus krémem, sušenkou a ovoci. Nebo tuhle Snickers, nutellu a rašidový krém, ořechy, topio, zmrzlina a Snickers. Tady ty dvě nejlepší. Dávám tuhle Snickers a ukážem si ji naživo, takže pohled z papíru a pohled z živa. Pohled a realita. Je to nádherný a jdem to spapat. Oh yeah. Takže lidi, za mě skvělý, dal jsem si wafly, jak jste mohli vidět, Snickers. Byla skvělá, dal bych tomu 9 z 10, bylo to úplně skvělý, nádherný, moc jsem si pochutnal a doporučuji. Je to v Liberci, kousek od Čeldového náměstí a vidíme se u dalšího jiného shortu. Tak jo, užívejte zbytek dne. Čus!